Už asi natáčíme, pičo. Byl to porod, ale je to tak. Tady je tisíc, jo? Vypadá to, že to něco dělá. Jo, teď to natáčíme, teď jsme živě. Oh shit. Je to? Už jsme živě. Už máte svá GoPro výtuž, ty vole. Myslím, že něco dělá. Super praktik, vole. Tak krychlička, ta horší časy. Ty. Co v pohodě. No, do něčeho to narvem. Ale to má balkonek, to jsem si ani včera nevšiml. Jak jste na tom přípravu na odest? Jo, už jdem, prosím. Jedeme do Walmartu, tady je naše superkára. A náš pan řidič Dan, který neumí řídit. Já se naučím tady, ale... Automatický otevírání dveří. Oh, prostě přijdeš a jedeš. Tak útočí a napědem ve 3 ráno do kasína. Jo. Ideálka. Už to tam nenasvítí. Výčiky a gemlík. Totálně rozšvihaný, tyhle. Ale hned si budem tak ve 4. Dan říkal něco o Ultimate pokru, takže... Chceli jsme na pokru. Možná už nebude mít zítra peníze. Já bych možná dal nějaký to, slot machine challenge. Slot Machine Challenge, slyšíte to dobře? Kuba Slot Machine Challenge. Kdo vytočí nejvíc, jo? No něco taky, jo, že s dváckou to musíš nějak celý oběhnout, budeme hrát to nejnižší, jo. A pak vítěz vezme všechny kešeny. Se teleportovali do Paříže, jak vidíte, tady Eiffelovka. Insta, jako čistější. Danova navigace ala jedem doleva nebo doprava, ale smolně jsme v prostředním pruhu. Stojíme v jednom ze 7 pruhů, který jede rovně a nějak se pohnout. Příště, bohužel. Naštěstí je to tady dost easy, je to prostě buď pořád rovně, prostě čtverce, nic jiného tady neznají. Je tam nějaká raketka. A to je, vole. 1000X. Co je 1000X? Nevím, 1000X. To je line, 30 dolarů? Ne, 30 jsem si tak... Jako to je jedno z tak velkých, ale. Talíř, jenom. A čeho no, ty jsi to totiž line bet jenom jedna, vole. To je 10 barů nebo to? Je to nějaká novinka, jo, takový. Já si pomáhle půjdu lehnout, já jsem fakt úplně... Nějaký tenťák, ne, tady? Nás tady vyspytoval, ty vole. Tak třeba to, tak... Nás tady vyspytoval každého stopáďo, ty vole. Jak vysportoval za stupádě. My jste jak jste vyhazovali keše do koše, ty vole, na Blackjacku. Já jsem tam trefil, na Blackjacku vyhazovali. Na Blackjacku vyhazovali, tam to ždí mám, ty vole. Totálně přesný playe. House edge jenom 0,4%, takže vlastně jsem do plusu. Na Dio? Zvlášť tou vole pěknou virtuální brunetovou krátkou lasou. Ne? To projeď, prosím tě, ale... Můžeš, tak. Yeah, sure. Dobrý, můžem. Menší k hotelu. Doprava. Jeď doprava, nevím. Proč nám nefotíš, ty vole? Tak prostě přijedem, budem mít 50 giga videí na svém kompu, ty vole, a nebudem, jako na konci ty Apple, a nebude žádný Apple.